Dobrý den, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítal na tomto památném místě, které je spojeno s bojem za naši svobodu. Připomeneme si americké letce, kteří za ní umírali v letecké bitvě nad Bílými Karpaty 29. srpna 1944. Vzpomeneme taky všechny ostatní, kteří obětovali nebo byli připraveni obětovat své životy, abychom my mohli žít a také abychom si uvědomili, že svoboda není statek udělený zadarmo, ale že se za něj platí krví. Tento pietní akt je zároveň mementem pro nás, pro všechny. Dovolte mě, abych na tomto místě přivítal naše vzácné hosty. Pana senátora parlamentu České republiky a hejtmana Zlínského kraje, pana Jiřího Cunka. Pana senátora parlamentu České republiky Patrika Kunčara. Pana poslance parlamentu České republiky pana Ludvíka Hovorku. Starostu města Slavičína pana Jaroslava Končického. Zástupce americké ambasády paní Jennifer Young a paní Markétu Kolářovou. A máme tady taky vzácné hosty ze Spojených států, a to jsou manželé Jane a Norm Piperovi. Jane je dcerou bombomečíka Hartmana, který zahynul v letounu, který se zřítil poblíž Šanova. Zároveň dovolte mi, abych přivítal krajského a městského zastupitele pana Petra Navrátila. O co toho dne šlo? 29. srpna se uskutečnil první velký nálet spojeneckých letadel na průmysl a další objekty a další cíle v oblasti Moravské Ostravy. Průzkumný letoun, který prováděl průzkum na touto oblasti pár dní předtím, našel na nádražích velké množství vagonů s vojenskou technikou a taky v oblasti byla velká koncentrace vojenského průmyslu, včetně menších rafinerií. Proto se Američané, kteří v tu dobu už operovali z italských základen, rozhodli tento cíl letecky napadnout. Do vzduchu bylo vysláno téměř 600 bombardérů a asi 250 stíhačů leteckého doprovodu. Tento dlouhý letecký svaz se postupně rozvinul až do délky 100 km a postupoval směrem na Ostravu ve směru od Pováží. Poslední letka, která z nějakých důvodů se významně opozdila za tímto celým svazem, byla napadána od oblasti, řekněme, Piešťan a dál směrem sem k nám německými stíhači. Protože byla zcela osamocená a bez stíhacího doprovodu, byla záhy na to prakticky celá zničena. Bylo sestřeleno 10 amerických bombardérů a zahynulo přitom 41 amerických letců. Možná si to málo kdo uvědomuje, ale v leteckých soubojích nad územím někdejšího Československa zahynulo kolem 380 amerických letců. Pro srovnání, při pozemních operacích v západních Čechách to bylo asi kolem 150 až 160 vojáků. Letecké bitvy se tedy stály velmi významným prvkem při porážce fašistického Německa a taky pochopitelně při osvobození naší země. Stojíme u hrobu, u kterého byli pohřbeni američtí letci, kteří umírali i za naši svobodu. Já bych teď poprosil pana Josefa Scuglika, kdyby nás mohl seznámit
s tím, co se tady vlastně odehrálo v tom srpnu nebo na konci srpna roku 1944. Vážené dámy, pánové, vážení hosté, dnes je tomu přesně 73 let, kdy na tomto místě, kde nyní stojíme, probíhal pohřeb 28 amerických letců, obětí nelítostného leteckého souboje, který se odehrál 29. srpna 1944 v dopoledních hodinách. Tento souboj proběhl mezi 15. americkou armádou a leteckou armádou Luftwaffe. Jenž se odehrál vlastně nad oblastí Bílých Karpat a přenese se i nad oblast Slavičína. Na konci zůstalo 41 mrtvých amerických letců, kterým nebylo mnohým ani 20 let. Po dobu celých válečných let byla ve Slavičíně umístěna německá posádka v počtu asi 120 až 130 příslušníků Wehrmachtu, kterým velel major Artner. Po tomto nelítostném souboji nechal na jeho příkaz byly ostatky zahynuvších letců posváženi zde na hřbitov, byly uloženi ve zdejší márnici. Jednalo se o 27 letců, kteří byli svezeni 29. srpna a na druhý den byly přivezeny ostatky ještě jednoho, který zůstal pod troskami letounu v Šanově. Dva dny ležely tyto těla uložené tady ve zdejší márnici a pohřeb probíhal 31. srpna, tedy dva dny po jejich úmrtí. Ten pohřeb zajišťovala posádka zdejší, která byla vlastně umístěna v budově dnešního výzkumného ústavu. Byli pohřbeni do hrobu, který vlastně vykopávali civilisté, ale vzhledem k tomu, že to byla náročná práce, ten hrob měl rozměr 2x5 metrů, je to vlastně tady tento hrob, u kterého stojíme, tak k tomu byli přivoláni příslušníci Wehrmachtu, kteří pomáhali vlastně s výkopem. Následný pohřeb byl opravdu nedůstojný, můžeme říct, že byl nekřesťanský, nebyl spojen s žádnými církevními obřady. Vojáci, kteří ukládali těla do hrobu, je, když to můžu říct takhle nelidsky, je prostě do toho hrobu naházeli, až na zásah pana faráře Maňáka, který zde byl vlastně farářem ve zdejší farnosti, je začali trošičku urovnávat. Na konci celého pohřbu završili vlastně hrob, urovnali hlínu a nahoru dali cedulku, kde bylo jenom oznámeno, že zde leží 28 amerických letců, kteří byli sestřeleni 29. srpna 44. Po dobu dvou let odpočívali ostatky těch letců tady v tomto hrobě, aby vlastně nakonec 4. a 5. září roku 1946 byla provedena exhumace všech 28 těl a ty byly převáženy na vojenské hřbitovy, popřípadě do Spojených států. Ta exhumace proběhla v době, kdy už vlastně odezněly válečné roky a účast byla obrovská, bylo zde přítomno zhruba 3,5 až 4 tisíce lidí. Bylo tady 7 knězů, byly tady filmové kamery a v podstatě celý ten pietní obřad probíhal za přeletu letounů, které zazovaly věnce na počest nebo na uctění památky tady těch letců. Po ukončení války byl ustanoven takový výbor nebo taková skupina lidí, kteří chtěli udržet tuto památku. Byly podány návrhy na různé pomníky, které by měly být vlastně instalovány tady k tomu hrobu. Nakonec to dopadlo tak, že na tom hrobě byla nainstalována mramorová deska, na které bylo jenom krátké oznámení, že zde leží 28 amerických letců, nebo leželo. A poslední vlastně památní nebo poslední mramorová deska byla umístěna v roku 1994, která je vlastně doposud. Jinak první pietní vzpomínka na tuto událost nebo na uctění té památky proběhla už v roce 1945
za účasti obrovského množství lidí. Bylo to 9. září a lidé vlastně vyjádřili úctu ke všem těm, kteří tady padli a bojovali za naši svobodu. Celkem vlastně jich padlo 41, těch zbylých 13 bylo pohřbeno na místní hřbitově v místech, kde došlo k haváriím jednotlivých letounů. Takže Slavičín se stal známým tím, že zde byl jeden z největších společných hrobů amerických letců na území protektorátu. Já myslím, že dnes můžeme vyjádřit svou úctu jenom poděkováním. Děkuji. Děkuji panu Scuglikovi, a on je správce místního muzea vynikajícího, můžete se tam potom po programu zajít podívat. Já bych nyní poprosil zástupce junáků o přečtení jmén amerických letců, kteří byli pohřbeni v tomto velkém společném hrobě. Takže poprosím o mikrofonu teď, který to bude číst. John Adair, Frank Balserak, Jerome Bauman, Robert Brown, Lonnie Baumgarten, Loren Bayem, George Delcanal, Luther Durrett, Kenneth Ellis, Robert Embry, Robert Fitch, Robert Flahive, Carl Gutman, Herbert Gustin, Theo Hett, Richard Hartman, James Johnson, Leroy Johnson, Robert Law, John Martin, William Mays, William McDonough, Claude Petrie, Merrill Prentice, Dudley Standridge, Frank Salke, Ernest Wegener, James Weiler. Děkuju. A prosím vás teď o minutu ticha za tyto padlé americké letce. Děkuji vám a nyní poprosím o vystoupení pana hejtmana a senátora zároveň Jiřího Cunka.
Vážený pane starosto, kolegové, členové parlamentu, vážení přítomní hosté, samozřejmě vážení členové americké ambasády. Já mám velkou radost, že se nás sešlo tolik, protože když jsem na tuto akci jel, protože jsem tady nikdy u tohoto pomníku nebyl, tak jsem měl představu, že se tu jak mnohdy jindy v to nekulaté výročí sejde několik lidí, kteří vzdají hold těm, kteří nás pomáhali osvobodit. A to, že v dnešní době přijde tak velké množství lidí, je pro mě velmi příjemným překvapením. Jsem velmi rád, že se tento hrob a tento památník uchovává. Je to také díky vám, nadšencům, kteří zcela jistě neděláte tuto práci jenom proto, že je spojená s nějakým vaším hobby, ale protože znám Vlastimila Helu, tak ona je spojená s hlubokým přesvědčením o tom, že na ty doby, poroby, na obě světové války, které byly, či jakékoliv jiné války, nesmíme zapomínat proto, abychom vzdali hold našim předkům, kteří tím, že se těchto válek účastnili, tím, že pomohli vydobít svobodu pro tuto zem, tak jiným způsobem zcela jistě ovlivnili naše životy, když drtivá většina z nás, zřejmě téměř všichni jsme, nebyli ani na světě. Druhá věc, pro kterou mám v dnešní době velkou radost, je, že přestáváme rozlišovat, kdo to je ten, kdo padl. Ono to je totiž lhostejno. Ten otec, matka a ten člověk, který tady byl nasazen někým, bylo to v drtivé většině na rozkaz, tak byl příslušníkem nějaké armády a on tady položil život v cizí zemi. A já, když jsem byl starostou města Vsetína, nastoupil jsem v roce 98, ale stalo se to v roce 99, tak přišli nějací lidé a říkají, ten pomník, který máme na náměstí s ruským a československým vojákem, tak bychom měli zrušit a necháme tam jenom toho československého a případně v té době navrhovali, že tam dáme amerického vojáka. A všichni cítíme dneska naštěstí, jak jsme tady, jaký je to nesmysl. Že je skutečně jedno pro život toho člověka, pro jeho rodinu, v jaké uniformě kterého státu byl, protože v té době, kdyby se státy nespojily, kdyby Amerika nedodávala zbraně tehdejšímu Sovětskému svazu, tak bez té vzájemné kooperace zcela jistě válka nedopadla tak, jak dopadla, to znamená, že ji spojenecké síly vyhrály. Možná by ji vyhrály, nebo věříme tomu, ale o mnoho let později zemřeli by další miliony lidí. Takže já ze svého místa a ze své funkce děkuji vám všem, tedy Vlastimilu Helovi a vám všem, kteří se staráte o památku těch, kteří nás osvobozovali. Dokážete vytvořit tak zajímavou akci, že na ní jedeme nejenom s úctou, ale jedeme na ní i rádi. Za to vám moc děkuji, protože tohle shromáždění i řekněme s tou technikou, která tady je, tak jedině tak možná můžeme v dnešní době ukázat našim dětem, že vzdávat úctu těm, kteří nám pomohli, je dobré a že se v této tradici nesmí skončit. Děkuji vám za pozornost.